Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula. Mé jméno je Gabriela Premusová a ráda vás provedu krásou módy, hravostí a kombinací se značkou Knit Denmark. Všechny tyto kousky najdete aktuálně na www.lagabriela.cz. No a my už se pojďme podívat na první ukázku, kde si posvítíme na tento černošedý komplet, co se s ním dá dělat, jak se s ním dá hrát a kolik modelů vlastně můžete vytvořit ze 2 kousků. Pojďme rovnou na video. Jsou to šaty, tunika, kabátek, nebo co to vlastně je? Na videu jste viděli mnoho kombinací a mě Denmark fascinuje svou originalitou, protože mám na sobě kousek, který se dá transformovat do mnoha podob a pokud například bydlíte i v menším bytečku a nemáte tak velké skříně, nebo třeba toužíte po tom minimalismu, zbavit se všeho kolem a mít opravdu pár kousků, tak tento komplet patří mezi takové dobré pilíře do šatníku a je to samozřejmě také dobrý pilíř pro ženy milující černou, ale toužící po něčem trošku jinak. Kalhoty, vyšší do pasu, vsadky z denimu, klasická pružná černá kalhota, ovšem kombinovaná právě s tím denimem, dodává šmrnc, dodává něco extra, je to výška do pasu, takže se nemusíte obávat toho, že by vám sjížděly na bedra, nejsou to žádné bederky, no a za mě krásně tvarují postavu, protože samozřejmě modelují tím, že mají ty vsadky z toho šedého denimu, tu postavu v skutku nádherně. Můžete nosit jako komplet právě s tímto vrchním dílem a nebo si ten vrchní díl prostě použít jako šatičky. Je tam mnoho možností, ale co mě na tom baví velmi, je to černé, ale je to zábavně černé, je tam něco extra, je tam něco navíc. No a ty barvy, které můžete spojovat spolu s šedou a s černou, tak možná mi navrhněte nějakou barvu, která s touto barevností prostě nefunguje. A na mě už můžete vidět další skvost v podobě nádherné vesty Knit Denmark. Co je na ní tak úžasného? Její dlouhá délka. Dlouhá délka v midi délce, to znamená až do poloviny lítek, pro někoho možná až skoro ke kotníkům, vás zahřeje. Je udělaná tak, aby se tam vešel i docela oversize svetr, i průramky jsou opravdu níže, takže tam dáte i trošičku puffy svetry, nemusí to být takové ty klasické na tělo. A nádherná, překrásná, dokonalá kombinace kůže a matu. Detail, který uvidíte teprve, když si nandám kapuci, je tady na zádech. Je to logo Denmark a to logo je prostě fantastické, když je takhle trošinku schované, rafinovaně udělané. No a my už se pojďme podívat na video, jak se dá stylovat tato vestička.
radují milovnice kalhot, protože tolik možností, tolik střihů, tolik druhů kalhot snad nebylo v nabídce nikdy. No a my se pojďme podívat na jedny kalhoty, které určitě neunikly vaší pozornosti. Oni svítí z toho panelu už z dálky. A jsou to džíny, které, prosím pozor, nemají v sobě elastan, takže jsou to spíše kalhoty v denimovém vzhledu spolu s tímto zlatým zátěrem. Rafinované, volné, jiné, zajímavé a tolik možností, jak je nechat vyznít v základových prvcích, udělat z toho honosnou záležitost, anebo naopak streetwearovou. Je to prostě bombónek do šatníku a právě pokud máte šatník například udělaný na černé nebo na minimalistických barvách, jako je šedá, béžová, černá, tak tento kousek tam rozhodně zasvítí a dodá tam něco, co každý šatník potřebuje. Trochu vzrušení. A od kalhot pojďme k šatům. Šatiny Denmark v podobě šatovky, kdy si můžete korigovat hloubku výstřihu, tím pádem se vám zvedá samozřejmě pasová linie. Zde je opravdu trošinku empírek záměrně proto, abyste měli opticky delší nohy a to se vždycky hodí. Jinak je to plizovaná záležitost ze satenku, který lehce obkrouží vaši postavu, ale tím, že máme ten pas trošičku výše, tak bude velmi hezký kousek vypadat také na ty postavy jablíčko, kde se schová vlastně celý spodní díl. Je to teda délka opravdu ženy až skoro ke kotníkům, takže kdo neholduje těmto délkám, tak chápu. Nicméně já se v tom cítím fantasticky a myslím si, že je to prvek, který v šatnicích už dlouho nebyl a vy si ho můžete užívat, dá se říct teď od podzimu až do jara, pro někoho možná i léto není žádný problém. No a my se pojďme podívat, jak se ta šatovka dá zkombinovat ještě jinak než se síťovinkou a různě se dá vrstvit a nosit v různých kombinacích, protože věřím, že některé naše kousky jsou pro vás možná na první pohled složité, nicméně jakmile se zamilujete a poinspirujete a zkusíte to, tak uvidíte kouzlo módy. Pojďme na video.
poslední kousek, který aktuálně najdete na www.lagabriela.cz, je tato kabelka. Nevšední kabelka jako opasek. A proto jsme natočili i video, abyste věděli, co všechno se s ní dá dělat. Já myslím, že než 1000 slov je lepší se podívat, abyste schytli inspiraci na to, jak tento skvost vlastně nosit. Protože za mě je to výborný kousek, jak na party, tak na nějaké události, kde chcete vynikat, ale nechcete být za princeznu. A nebo třeba právě na vánoční trhy, kdy své cennosti chcete mít co nejblíž, aby vám je prostě nikdo nevzal. Takže přepásat takto kabát je podle mě velmi dobrá volba. No a my se na to pojďme podívat, jak to vlastně vypadá, když to dáme na kabátek. A jsme u konce. Tento díl byl věnovaný značce My Denmark, protože je jiná, zajímavá, dobře kombinovatelná a hlavně jsme vám chtěli ukázat unikátnost toho designu a jak na něj, jak se ho nebát, protože mnoho žen se právě bojí jiných věcí, zkoušet jiné věci, jsou zaběhané v takové té módě, kterou nosí stále do kolečka, dokola. No a pak se diví, že to není třeba úplně aktuální. Takže pojďme dát váš styl dohromady s tím, co je aktuální a vznikne podle mě to nejlepší spojení. A když jsme u spojení, tak 15.10. je naše fashion show a budeme rozhodně ve spojení. Takže posledních pár lístků aktuálně u nás na prodejně na Ostrožné 38. Kdo zaspal, nějakým způsobem se probral teď, tak honem kontaktujte naše kolegyňky, aby vám zarezervovali váš lístek. Já snad doufám, že ještě nějaký bude, protože samozřejmě trošičku dopředu předtáčíme. Já se na vás budu těšit zase zítra na prodejně v Opavě. A věřím, že si spolu zařádíme společně s My Denmark, protože to řádění rozhodně stojí za to. A vy všechny, které nemůžete k nám dojet do prodejny, tak vám přeji, aby byl ten nákup na e-shopu na našich stránkách co nejpříjemnější. Samozřejmě pokud máte dotazy, tak se ptejte. Jakmile jsme schopné odpovídat, tak odpovídáme. Děkujeme za to, že jste s námi, děkujeme za každou vaši objednávku, děkujeme za každý váš like a za odběr kanálu, protože když tady kliknete na takovéto kolečko, tak odebíráte náš kanál a pro nás je to obrovská odměna, takže vám ze srdíčka děkujeme. Mějte krásný nadcházející víkend a my se na vás opět budeme těšit příští čtvrtek v 18:00. YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Nashledanou.